Takže ahoj, dneska se koukneme na Genshin Impact Update 1.1, který byl leaknutý. A jestli to je pravda, co byl leaknutý, tak free-to-play hráči jako já, nebo spousta jiných ostatních lidí, kteří tady tu hru právě hrajou nebo budou hrát, budou na úplně úžasné pozici, je tam hodně spicy věcí, tak se na to podíváme. Tak tady to je to přeložení z čínské stránky a koukneme se, co tu máme. Nějaký základní věci. Original Resin budete dostat dvakrát denně od Katriny, dvakrát denně. Teďka máte 120, myslím, a používá se na blossomy, používá se na XPčkový nebo blossomy pro peníze. Doporučuji brát ten pro peníze. I když se to třeba na začátku teďka nezdá, tak peněz budete potřebovat strašně moc, je to gacha hra, takže peníze budou hodně potřební a pak pro ně budete brečet. Používejte to, jestli ho máte 120, okamžitě to jděte použít, ať zbytečně máte přibytky a nestrácíte. Budete dostat notifikace, když nějaký z vašich kamarádů bude online. A pro dobrá zpráva pro hráči na Androidu, budete mít otevřený snímky na 60 fps. Úžasná věc. Teďka, main questy, main story a podobně. Jsou dva nový charaktery oznámený, respektive jeden novej, jeden už byl ve hře, nicméně odstranil se těsně před vydáním, aby se trochu pozměnil a tak dále, nicméně vyjdou dva nový charaktery s questlinkou a novou mapou. První questlinka, Linew Harbor, pro Adventure Rank 30, což není až tak strašný. Je pravda, že na 20. úrovni začnete trochu ztrácet takovou tu rychlost, expení a podobně, ale dá se to v pohodě překonat. Klasické odměny bude nový glider, což je super, ve hře teďka jsou 3 glidery, pokud se nepletu základní PS4 a teďka pro nový hráče. Primo Jimmy, který se vždycky hodí, peníze a tak dále a tak dále. Story Quest Event. Nevím, jestli ten event bude timovaný nebo ne, jestli bude třeba omezený časově nebo tak, doufám, že ne, nicméně je to Story Quest Event, takže asi by neměl. Nový charakter Jungly, což je Geo User, jeho ultimátka zvyšuje poškození celý party, která dává. Mám pocit, že používá kopii, nejsem se tím 100% jistý, ale myslím, že používá kopii. Nicméně bude zajímavý, jak bude spolupracovat s nynější metou, protože je to vlastně Geo User a Geo nemá prostě žádný kombinace momentálně, co se týče elementů, což je škoda a podle mě to celkem škodí Noel, třeba kvůli tomu strašně trpí. Nová mapa Inazuma, kterou budete moc navštívit po tom, co splníte Liu Quixin Quest, což možná bude tady tím předtím, a uděláte AR35, takže chvilku po Linew Harbor, možná to bude celý spojený tady to, uvidíme, jak to bude. A nový charakter Ayaka, která je Ice User, používá jednoruční meč, i když na obrázcích má fény, což by bylo strašně cool, kdyby jsme měli fény ve hře, nicméně. Fény. Vějíře. Používá vějíře. Ale nebo na obrázcích má vějíře, ale používá jednoruční meč. Takhle. Nicméně. Genshin Impact nedávno otevřel testovací fázi, kdy se můžete přihlásit. Když budete mít hodně štěstí, tak se dostanete. A když se dostanete do testovací fáze, uděláte AR40, což je šílený grind, ale jestli to dokážete. A doděláte výše zmíněný quest, tak ji dostanete zdarma potom do hry až vyjde, což je úžasný. Úžasný, nicméně hodně štěstí se nedostat. Pak jsou tady nějaký bugfixy, hej. Na ty se třeba mrkneme, až vyjde patch note, jako takovej. Tady důležitý věci. Gacha systém už nebude ukázovat drop ratey. Nevím, jestli to je dobře nebo špatně, myslím, že teďka drop rate nejsou úplně malý, ale zároveň 5 hvězdičků je šílený dostat, nebo dostat 5 hvězdičkový charakter, hodně štěstí. Proto zítra budu vydávat guidu, jak udělat AR5 a AR7 přibližně za 40 minut. Je to rolování, jenom si zložíte nový mail a pojedete. Obzvlášť teďka, když na AR7 se dostanete 1600 primogemů, což je vlastně 10 dalších rolů. Nicméně další změny gacha systému. Každých 10 rolů, nevím, jestli to je každých 10 rolů, nebo při 10 rolech, dostanete 4 hvězdičky bonding fate, což je nový item, a 4 hvězdičkovou zbraň. Nevím, jestli jsem fanda toho, že dostaneme 4 hvězdičkovou zbraň, protože to vám technicky z 10 rolů bere 2 roly, takže jednu šanci na charakter. Protože říkám jednu, k tomu se ještě dostaneme. Nicméně 4 hvězdičková zbraň jsou dost důležitý. Zbraň jsou vlastně své vlastní charaktery, stejně jako artefakty, takže asi to úplně špatný nebude. Každých 50 rolů dostanete 5 hvězdičkový bonding fate a 5 hvězdičkovou zbraň. Super. Teďka, co je vlastně ten bonding fate?
Bonding Fate je nový item, kde ho budete moc 4 hvězdičkový, Bonding Fate budete moc vyměnit za 4 hvězdičkový charakter. Nevím, jestli si budete moct ten charakter zvolit, nebo jestli to bude náhodný. Předpokládám, že to bude náhodný, protože když jste se mohli zvolit, tak každý půjde pro Fitchel a další tady ty charaktery Barbarů. A Barbarů možná ne, i když Barbara se taky hodí, je to jeden z malých healerů tady v té hře. Zkrátka pro dobrý 4-hvězdičkový charaktery. Pro Ember, nevím, kdo by šel pro Ember, kdyby si jí mohl zvolit. 5-hvězdičkový. Budete moc rovnout 5-hvězdičkový charakter z toho banneru, který je teďka, třeba je banner pro Noel a Jean a Dailuka. Takže budete moc vlastně směnit jenom za charaktery v tom daném banneru. A navíc ještě na konci toho banneru vyprší, takže nemá cenu je skladovat, prostě ho použít hned, jak ho dostanete. Tohle je super, jestli tady to je pravda, tak free to play hráči fakt budou mít dobrou možnost dostat meta 4-hvězdičkový, meta 5-hvězdičkový charaktery. Možná 1, 2 5-hvězdičkový, ale dá se to úplně v pohodě, bude to krásný. Zajímá mě taky, jestli to bude retrospektivní, což znamená, že teďka, když hrajete, jestli dostanete ten Bonding Fate nebo ne. Bylo by to fajn, protože teďka můžete rolovat hodně. A můžete udělat hodně rolů. Nicméně, nevím, uvidíme, jak to bude. Budete moct změnit partu instantně, nebudete moct tady čekat další nějaký 3 vteřiny, co to trvá. Mimo boj samozřejmě, což je úžasný, protože když jste na nějakém, když děláte nějaký puzzle, potřebujete si změnit charakter, zabere na to 3 vteřiny, změnit si ho, překliknete, to je 5 vteřin, boom, uděláte puzzle, zase si budete přihazovat zpátky, že jo, na svůj charakter, který normálně používáte. Sochy. Máte takový ty sochy bohů nebo takhle. Jakmile je dostanete na 9. úroveň, tak se vám ukážu oculi na mapě. Oculi, co jsou oculi? Máme dva typy oculi teďka. Máme anemo, což jsou ty větrný, a máme geo, což jsou zemní. Objeví se na mapě, nebudete muset používat tady například tady tu stránku, která vám ukazuje, kde jsou. Nebudete muset běhat po mapě, hledat to jako slepý, koukat na YouTube tutoriály, což je škoda, možná bych si mohl nahnat nějaký view s tím. Ale zobrazí se vám, je to super, nebudete zbytečně kde běhat a hledat. Charaktery nebudou automaticky líst na stěny v boji. Nový challenge pro 8 hráčů. Zajímá mě, jak to implementujou, možná bych radši místo challengeů byl, aby fungoval co-op, protože momentálně v co-opu, když se připojíte, nemůžete nic dělat. Nedostáváte žádný itemy, nedostáváte nic, což je hodně trapný pro co-op, takže doufám, že to brzo spraví. Nicméně challenge pro 8 hráčů. Zajímá mě, že nemyslím si, že to budou dungeony, budou to podle nějaký bossové nebo takhle, ale super. Story update, to jsme řešili na level 32, takže ještě nějaký jiný. Tady tohoto se týká, předpokládám, asijských serverů Čína, Korea, Japonsko, kde pokud potvrdíte, že máme přes 18, budete si moc vypnout skrývání charakterů, když lezou po skalách, přesně tady z toho důvodu, který teďka hraje na monitoru. A jo, bude to retrospektivní, teďka to tady čtu. Hráči, kteří hrajou ve verzi 1.1, hráči, kteří hrajou před verzi 1.1, takže ve verzi 1.0, dostanou bonding fatey podle toho, kolik udělali rolu, což je super. Tak jo, myslím, že tady to je pro patch 1.1 všechno. Zítra budu vydávat leveling guide a potom se podíváme na nějaký spicy čestky, který můžete dostat hodně brzo ve hře a který vám hodně pomůžou, jsou tam garantovaný 4-hvězdičkový itemy z toho, takže jo. Takže zítra naslyšenou, zatím čau.